jsem asi. Je hela. Nevím. Vítáme novomanžele. Krása. My vám pěkně děkujeme. Tak, za celý market vám všem hodně štěstí a procházku novomanželským, ať máte ráj zde života. Prosím. Jak to, že nejsi nicí svědek, dělej! Není za mě, já nevím, jako, nekazím všimu. A Anka může tak jedno... Rozbila stadí, řekl zaplatí. Pepo, ne? To to ztracené. Vypky vrátí, honem, není to. Míra by kurva má plné ruky, všichni. Nevím, není za nama, až jíte si. Co to musíte tu? Tady vezmeš to pisko, já to budu chytat. Co? No jedem, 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 no. No jedem, no. Zalec, jdeme lopatečku pěkně. A dost. Lopatečku. A dost. A na špicu. Čeká, to držím. No Jaro, pořádně, pořádně se zvoní. Nemám jatra. Já jsem to viděl větší smetán. A já to kuším. Co se stane na tom obecním úřadě? Já nevím. No počkej, to musíš jako podržet lopatečku. To se tak dělá? To se tak dělá. Lopatečku, tak. To se tak dělá? No jo, no jo. Tak, pevno. Co se tak čepe, ne? Posledně on ti možná nevydrží, podívej se, jak se čepe. Tak, 100% stav. Já to budu tady, já to dneska držet celý den. Tak Marii, pojďme. Já mi do té doby uschne. Prosím. Já to musíš přenést přes prav. A? Ale tady je stýl, ale by se zlomil.